Aby si tady o mě prohlašoval, že se nechávám hulit od frajerů. Huli, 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 huli. Já ti k tomu nemám co říct, běž si sednout, nebo si běž domluvit zápas s Kuběnkou, to se ti bude líbit. Jo, to by mohlo být fajn. Je vidět, že se toho nebojíš. Avšak, ty bídný lidský červe, ty mrzká lůzo této společnosti, pouhý člověče, už mě opravdu přestáváš bavit. Brzy tě zprovodím z tohoto světa. Silou tohoto Mjolniru, svého bratra Thora, silou blesku, stráže. Chci vás poprosit o jedno. Jměte se jej a uvrněte jej do šatlavy. Ať může přemýšlet nad svými činy. Jakých hříchů se dopustil. Stráže nic? Dobrá. Pakliže tedy stráže nejsou schopni splnit rozkaz, zprovodí mě z tohoto světa sám!